Škoda, no, tak první poločas taková přestřelka, druhý poločas už to bylo takový z obou stran opatrný a gola nikdo nedal, no, takže škoda, no. Při tom centru to byla nekoncentrovanost, nebo co se vám tam přihodilo? No, já jsem v první moment jakoby chtěl boxovat, ale pak jsem prostě jakoby zahlíd, že tam kolem mě nikdo není, tak jsem to chtěl chytit a chytil jsem to jakoby v záklonu a projelo mi to mezi rukama, takže jakoby tenhle gol je jasně za mnou, jakoby proletlo a moje chyba, no. Musím se oklepat a jít dál, no. Určitě jste měli víc ze hry, byli jste techničtější, ale Slavie byla hodně nebezpečná dneska. Jo, tak herně jakoby myslím, že my jsme byli lepší, tak Slavie, já nevím, oni jenom nakopávali na latku, no prostě jak byl faul na půlce, tak prostě kopali dlouhý balony a kombinačně myslím, že vůbec nic jakoby nehráli, to jsme hráli my, oni hráli nakopávaný balony a dali z toho dva góly, no, ale z obou vlastně po našich chybách. S čím jste šli do druhé půle, kdy přeci jenom to drama už nebylo takové? Ne, tak nás nakop po té mojí chybě, že jsme vyrovnali na 2-2 a prostě jsme si říkali, že zápas začínám od nuly, že ne, znova vlítnem a bohužel toho gola jsme nedali, co jsme si řekli v kabině, nebo nedotlačili jsme to tam. Tak já jsem takový rozpolcený z toho dnešní utkání, protože poměrně jsem spokojený s naším výkonem. Nejsem spokojený samozřejmě s výsledkem, ale k tomu... V začátku to bylo dost divoké, jako si povedali. Inkasovali jsme jako prvý, čo je velká škoda dneska,